Hej, na to si budete muset počkat až na konci videa. Takže zdravím všechny u dalšího videa, já jsem si že tohle video se bude hodně skákat. A když říkám hodně skákat, tak prostě hodně skákat. V dnešním videu se bude skákat ze 4504 metrů, což je docela hodně. A nezapomeňte dát like a odběr a můžeme mi na to. Vytvořil jsem si takový menší skokánek, kde budeme skákat z 23 bloků, 41 bloků, ze 103 bloků, z 96 bloků. Jako poslední bude skok z 4504 metrů. No a může mi na to. Tak jako první se bude skákat z výšky z 23 bloků. Na tenhle skok nebudete potřebovat nic, protože přežijete bez problému. Máme tady skok z 41 bloků. Na to budete potřebovat leather boty s Feather Fallingem 4. Ano, přežil jsem to. No a teď tady mám skok ze 103 boků. Na to budete potřebovat celý full netherite, full pro 4 a na botech Feather Falling 4. No a viděli jste, žiju. Máme tady předposlední skok. Na to budete potřebovat celý full netherite, to co mám zrovna na sobě. A k tomu budete ještě potřebovat dvě věci, což je Golden Apple, enchantovaný, a Potion of Turtle Master. A jak jsem zase říkal, žiju. A máme tady poslední skok z 4504 metrů. A na to budete potřebovat, abyste tu dolní platformu místo dřeva nebo vonil, co jste tam dali, dali balíky sena. A budete k tomu potřebovat to stejné, co jste měli z výšky 26 bloků. A můžeme na to. No a přežili jsme. Oje, oh yeah, dostal jsem YouTube rank. Tak jo, moc krát bych chtěl poděkovat Minecraftu za YouTubera. Moc si to vážím, rád tady hraju a moc krát vám děkuju za YouTubera. Thank you.